Dobrý den, zdravím vás lidi, hrajeme Survival a dneska tu mám hosta, který vyjde teď z těch dveří. Ahojte, vítám vás pro pastel. Ano, mám tu hosta pro pastele, ale má teď jiný nick, to nevadí, to se vsákne. A tohle jsem postavil v off-screenu, jsme postavili spíš. A jen tady by jsem to udělal, aby to nevypadalo tak divně. Tak jo, dnešním díle budeme schánět věci. Asi 100%. Asi tak, Tak. železo a tak. No tak, ty asi ještě nevíš, kde máme dole, co? Takže asi možná vím. Nevím. Ne, tady ne. Já jsem šel někam jinam. Ale Já už si to taky moc nepamatuju, ale vím kudy. Ne, tam nic není, tam už jsem byl. Pojď nahoru, prosím tě. To byla moje torčka. říkej. Pojď k baráčku, spíš k čestkám. No, jsem tam v té mapě. Tak, pojď. No, A takže doufám, že se nám trošičku víc bude dařit. Jo, a ty asi moc neuvidíš dole, co? asi ne, no. Tak jsi měl udělat nějaký torčky. Mám jednu. Tak si je tam tak dej. jednu, tak to je dohromady dvě. Ty. No Co? a pojď těžit. No a možná tady někde bude jeskyňka, protože už jsem tady slyšel zombíka. A doufám, že se vám moje tvorba bude líbit. Dohodli jsme se, že teď bude i Honza většinou na mém kanále, takže pro pastel teda. Ano, bude tady. Jak bych to vítal. Takže taky něco řekni. Ahoj. Vidíte tady, jak majní? Mine. Jsem taky baba makat, co? Ne, ty, lemrasy. Počkej, ale taky trošičku zpomal, jo? Já se kouknu, na kolika tý jsme. Počkej, já se musím zorientovat, co. Jo, tak už jsme skoro tam, už slyším lávu. Aha. Tak, jsme tady. A železo máš. Želez. Takže jsme na úrovni, na který jsem chtěl být. Tak možná, A- říkám jenom možná, Uhlí. by v dnešním dílu mohl být pár železných věcí. No, možná, že. Jako Honzovi už jsme výbavičku udělali z našeho staršího železa. Jo, do pastelovi. Tak, musíme to tady vytěžit. No, už máme, počkej, zastav taky kopa. Ty krásu, a já jsem měl půjšu, to máš nějaký blok. Nemám, v pravdě. A to budu muset potom vydělit na hora. Hele, redstone! Mohl nechat to už. Mohl by si nahoře potom, až půjdeš nahoru vzít torčky. Co na to říkáš? Redstone sám bude hodit, protože budeme dělat nějaký automatický i věci. A... Já bych jel tady rovně? No, jeď rovně. Už rovně. Ale ne. Musíš jakoby v jedné té line jenom. Chápeš? A tady je jeskyňka, tak já vylezu nahoru a kouknu se sem. Jestli chceš, tak můžeš jít sem taky. Tady jsou zombíci pouze a bude tady hromada železa. Takže jo, když to máme společně, našel jsem jeskyni. No, tak pojď, to je napojený na tuhle. Pojď za mnou. Pojď s mým chodem. Tak. Jsem to slomíka. No, tak se to vám. Láva. Na chvilku musím počkat, jo. Ne, můžeš chodit. Diamanty! Roko! Diamanty! Berem Další bacha na lávu, jo. Jasný, já se tady pro jistotu koukám. Já Diamanty. Další diamanty, ale potom se nedostanem. Dostanem. Jo, postav jsem něco.
Akorát musíme dávat bacha. A ne diamanty. V druhém díle. V druhém díle. V prvním díle jsem. Ale jeden diamant jsem ti ještě tak trošku černul. Nevadí. Já jsem ti zase černul iron. Já tady nevím, kdo tady černuje cennější věci. Ale ten redstone. A tady vidíš, ne, u té lávy. Ale tak nenavazuj, choď v té jeskyňce teď. Jo, tak půjdeme jinam. Uhlí, no, těž. Všechno skoro, co ti... Já se tady... Jo. Další jeskyňka přímo nade mnou. Tak ne, nechoď nahoru, pojď, zůstaň tady. Já jsem ho kouknu, tak nahlídnu. Se zdisconnectnul. Lapis lazuli, jo. Fuj, ten zombík mě tady trošičku otravuje. Tak, vytěži to, i to uhlí, já se tady jen porozlídnu. A pojď ještě nahoru. Je cesta dál, víš. Tak. Jo, nebo já si cestu ještě pamatuju. Tak, redstone. By se k ničemu teda. Až na palívky, který teď nemá v plánu nikdy dělat. Kde seš? Jo, tady nahoře. Našel jsi železo, jo. Tamhle. Jo, takže jsem dolů. Já se tady kouknu. Tady bylo uhlí. Uhlí teď máme dost, tak možná bychom ho chvilku... Hele, já jsem tě zase našel. Jsem to obešel. A jsem zase dole. Tak pojď dolů. To je v druhý hlavě. Slyším zombíka. A jdu nebezpečně blízko. Ne, pojď nahoru, pojď dolů. Jo, tak já když to vytěžím, ty těž to uhlí. Já ho vytěžil. Dobře, tak já ho vytěžím tady to železo. A jdi dolů. Ještě? Jo. Pojď často. Podle toho, no. Tak, já to uhlí tady nechám celkem. Mně se rozbije krumpáč. By měl prsknout dřív než mě. Fuj, ten zombík je hodně blízko. Ne, to bych neřekl, Ondro. Oníku. Hele, je tady to železo. A tady máš svoji cestičku. Akorát já chci tamhle to. Bum. A už ti neteče do tí. A tady nahoře je železo. Když tak to sbírej. Ale já už musím jít do páráčku, jo? Jo, tak děj, já to... Ale nevím kudy. Když tady máš cestu, ne? Tudy. Sorry, tady. Tady! Už mám. Je tady. Už si dám nároky. Nehraj si pro pane bože na roky, jo. Já se tady ještě podívám trošičku. V téhle straně jsme byli, takže na druhou jsem chtěl jít. Kolik jste sranda? Co? Že ještě to nemáme ani jídlu. No co, jdi něco zabít, ne? No, to je tady máme dost. Hej, a už se i prší, takže si mě něco napadne. To Vada zase bude mít FPS budou mít, zase se slefnou. Jo, aha. Já ti to říkal, že se sleftnul. Poslední blok a rozbil se mi krumpáč. Akorát se ne... Ne, já už nemůžu běhat. To bych teda nechtěl. Já taky ne. Já jsem zde a potřebuji jídlo. No tak děj, vítal by jsem, kdyby si nabídnul i mě potom, až přijdu nahoru. Nenabídnu. Já možná jo. Možná. Tam možná v tom lese, jak jsme těžili strom, možná tam spadly jablíčka nějaký. Ano, a teď se mi nechce jít pro jabka, protože tam je i
Ale tam na konci je ta sakra zombík. Já se postavím. No tak pojď, pojď, Já ho máš, našlu k nám. no a tam prosím tě, pojď si lehnout. Creepři! Ne, hele, potřeba bys trošičku pomoct. Spíme oba. Jo. Už spíš? Já spím taky. Tak, jo, tak je konečně dám. Ano. Co mám udělat z diamantu? Hele, já je zatím dám do 6 pro jistotu, jo? On na mě útočí. Ale mám nějaký jídlo, ho přepeču. Jo, tam je ten ichtylos, ty máš Ne. Mě spíš zajímá ten creeper, co šel za tebou. Au? On po mě střílí. On nevidí, počkej, bude. Jo, aha, jídlo. Já ho neženu. To je creeper. To je současný creeper. Víš, Hele, já udám na statek Bernard. To tam je strašně hodně ovcí. ale já tady jdu mezi tím přepalovat nějaký jídlo. Proč jí to padá? Au, Je creeper. já to slyšel. Jo, ale jsem na statku Bernard. A králíky taky zabíjejí, z nich padá taky masíčko. No, tak zabíjejí i ty králíky, bez nich taky padá. Ne, je z nich ještě víc jídla. Teď musím prostě něco sníst. Jasně. Leva. No, ještě není leva. Hej, kámo, hej, oni jsou strašně rychlí ty borci. No, taky. To. Syrový králík. Já se zase mezi tím tady napapal. Já upřímně vím. Vždycky se mohli taky zebry. Zebry, jasný. Ti věřím, že zase máš 3 zebry. V normálně Minecraftu. Tak zabil jsem prasátko. Ale mám králíky. Tady tě zabil. Tady taky zabil. Creeper! A zabil tě. Já to... A mě jsou sebe hodně věcí. Ne, jenom diamanty a nějaký ty věci si dal. No tak tam zase zajdi, protože tam byly diamanty. Já tak nějak trošku doufám, že tam to je, protože tenkrát jsem se tam nějak záhadně dostal. Ne! A já to taky nevím, protože tady jsem někde umřel. Tady jsem umřel. No tak si dá svý věci. Poznám, co to je. Poles. Jo, vytěžujeme stromy, no. Taky ti něco mohl zničit, víš co? Přesně. Tady zabiju ty. Já už jdu do... Jo, a máme tady zaplý podvádění kvůli tomu, aby jsme mohli se na sebe portovat, jinak ne kvůli ničemu. Taky si do toho spadnu. Ta hlína je ode mě. Jo, ta hlína. A já taky mám hlínu. Hele, koukej. Pošlu ti tam kamaráda. On spadl. A tady je prasátko na stromě. Prasátka rostou na stromě. Od dneška. Bum. Prasátko. Já nevím. Já jsem věděl, že... Já jsem si myslel, že víš ty, kudy se jde domů. A já myslím, že ty. Jo, takže jsme oba mrtví. Jsme to zabloudili. Ne, takže asi vím, kde jsem. Já až ne, já už taky, já už nevím, kde jsem. Jsem na točit za tebou. Tady skončil ten Tady les. jsem. Tak, seš tam. Se ten barák nepotkal. Ale já... Jo, už to vidím taky.
Takže máme diamanty, takže to je úspěch, každopádně. A hele, Já tam ty diamanty nechal jeden. nevadí, máme jich 10. Mohli bychom to přenést dovnitř. Možná jo. Hele, vem si to maso. Jo, já mám třeba maso. Ty jsi takový ten Žrou. žroutík, no. No, ale vem si ho. Že já si tam dělám ještě stejky. A v dolním už si to... A budu spát venku. Pod čirákem. Nemám Tak. střechu. Ale my ještě nemáme střechu, to je ostuda. Jo, a prosím tě, teď mi to maso nečoruj. Nemáme střechu nad hlavou. Já jsem jí tam měl dřív. No, ale já musím spát nechci. A budu spát na opačné straně. A ty budeš mít takhle z postýlku v růžku. Jsi tak. No, vidíš, jedna postavka. Tady to bude dobrý. Pojďme, no já to poberu všech, to si. Já to si myslím. Budeš muset najít. Ale já pece ještě nepřenáším, protože ono se v nich peče masíčko. Podala jsem dveře. A až to bude hotový, tak to vemu. Vidíš, ty máš taky postavru. Já vím. Já jsem se tam měla sám na jak jsem ostuda. Jo, počkej, ale já tady řeším teď něco jiného. Třeba tady. Tak. Já se ti namím. Jdi pryč. Na. Tak, to nepotřebuji. To jsme to hezky rozstřídili, ne? Hezky je slabý slovo. Jo, hlínu nějakou by jsem si mohl nechat u sebe, aby když tak jsem to. A já jsem chtěl udělat jednu věc. Možná bychom mohli ukončit video. No za chviličku. Pomalu se s ním rozloučit. Za chviličičku. Jo, tam by mohlo být, když já to železo mám u sebe. Ale koukni se od těch pecí, jestli už je hotovo. Jestli je už. Kde máme jezírkáše? Hned u baráku. Jsme do pekla. Pozor. Prosím tě, tady neskákej, jo. Budeme farmičku. Se o ní budu starat. Já a starat se o něco. Můžeš jí možná tak sklízet. No. Krás toho strávím si celý podíl. Já to dám semínka. Jo, to můžeš. Ale co z toho vyroste? To nevím. Doufám, že se ráno zbudím a budu mít jídlo. Jo. Kudy na paprice budeš mít? Jo? Králíka na paprice možná tak. Protože kuře ti tady nese ženu. A já bych si mohl udělat krumpáč. Dělá tráhu jako tu, co roste tady jako. Aby z ní mě vpadala semínka. No, mohli bychom potom zabíjet zombíky, aby z nás z nich spadlo to. Jakoby papu. Spadne jenom ze semínka, já to jsem jak sekačka. No, výborně. Hej. Tedy, ty budu si tím pralesa a já, dobrý to bude stačit. Jo, já musím mít víc místa. A uhlí tady. Tak kdo máme farmit hotovou? Jo, tak. Kostlivac. Já jsem krajit. Ne, zabij ho. Potřebujeme kosti. Potřebujeme kosti. Ty jsi mě
Tak si máš kost z něho? Tak si z něj udělej bone meal. Co? Udělej si z ní bone meal. Já si ji nechám na pejska. Ne, pejsky tady stejně neseženeš. Ale takže já si počkám. Tak dobře. Počkej. Koukej, už ti tam něco vyrostlo. Jo, hej. Já jsem to totiž pobouníloval, víš Ale co? co to je? S tou uděláme chleba. To je třeba mrkev. No tak to musí zabít zombíky, aby z něj spadla mrkev. Nebo najít vestičku. Jo, hledaj vesničku. Počkej, tady je Hledej. vesničku. Hele, pojď sem. Pojď trošičku, co nemáš? Teo ne. Krumpáč nemáš, že jo? No, máma, tak Jo, ale tak počkej, já chci ti dodělat výbavu a potom můžem. No, už se nám to chýlí ke konci, tady máš krumpáč a udělám ještě, co jsem to chtěl. Já jsem tady něco chtěl udělat. Jsem chtěla něco udělat, ale teď nevím co. Jo, už vím, co jsem chtěla udělat. Ty nemáš sekérku, ne? Jo, mám. Máš sekérku ještě? Jo. Tak já jenom tady udělám si sobě A sekérku. teď se s váma sloučíme A na ne, začátku. počkej. Otevřu dveře. Ne, počkej. Hele, vytěžíme tady trošičku ještě toho dřeva a uděláme střechu jenom. Creeper. Bouchá. Nebouchá. Víš co? Bouchne. Pak? Já jsem ti ho hodil k tobě. Ty jsi ho měl zabít. To se už nevěte. Budu bojovat za spravedlnost. Myslím si to. Na jak už to musíme ukončit. Jo, tak dostaneme tu střechu, říkám. Teď? No. Tak možná jenom čas. Já to jdu sklidit, dej to. Jenom ty, co jsou hnědý, jakoby, na konci. A zase to Já znovu. to chci udělat z toho chleba, Musíš mít 3. Já mám 2. Tak, Co budeme dělat? tak můžeš prostě, pojď, už do postele. S tebou Tam je úplně jedno. Já jsem ti tady máš počkej. Tady máš baráček. To jsem kalezeš. No, tak pojď spát. Tak jo, a vyspíme Aha, se. konec. Já nevím sám. Takže Hele, tady je konec videa. Creeper! takže Čau.